Juice Bus lidi, já jsem Filip a vítám vás tady u tohohle videa se speciálním hostem tady. Předvědce, co umíš? Teď budeme natáčet parkour, Adamko TV se jmenuje, rozhodně mu dejte odběr, má jenom 2, já mám 4, mě taky dejte odběr, ale tak můžeš začít parkour. Napište do komentářů, jestli si myslíte, že tohle je parkour. A teď zkus toho hejtra. Kámo, to nebyl hejtr. S hejtrem se musíš otočit. Ale dáme rádi ukazit, co dám. Nedáš hejtra. Tak pojď. Dej Lauru. A teď ty mě natáčej. Jo? A děláme ten parkour na jedné lodi. Co? Děláme ten parkour na nějaký lodi. No, tady to máš natočně. Čus. Ne, můžeš mě natáčet. Takže takhle snímá mě to vůbec. Jo. Takhle se dělá Laura. A teď vám ukážu další parkour trik. Rozhodně je to základ. Chytnete si třeba taky nějakého ruhovou rukama. Takhle. A ještě jeden, že každý 3. A teď vám ukážu hejtra, ten je hrozně těžký. Na toho spadnu určitě. Já nespadnu na hejtra. Dej mi Táďo. Teď budu točit já jeho. Dej si Lauru. To je hrozně lehká. A co Legiho? Toho nezvládneš, Legi. Takový parkour trik. Legiho nezvládneš. No. Ale spadnul si. Takže už měl 3 parkour triky. Ještě jeden. Zase hejtra, jo? Teď si ne! Kámo, skoro, na. Teď já zkusím dát Legiho, jo? Co? Dej mi to. Legi, takže Legi, myslíte si na nějaký prkno a udělat tady to. Takhle. Počkej, já to nedokážu, Legio nedokážu, mě strčíš. Kamu, točí mě to? Jo. Ne, skoro. Já zkusím dát Legiho. Ustup. Ustup kameramane. Kámo, ustup. To pryč teda. Pojďte na mě teda. Takže, Legi by se měl opravdu dělat. Legi, Už máš 2 triky. naše poslední parkour trik. A pojďte na mě. Jasně. Co to je? To má být jako parkour. To je ten.